Takhle, když to poslouchám, tak já si tak jako vybuju, samozřejmě jsem zestárnul, zakrněl a zakrněl jsem v době Sigiho, Frýděse, že si říkám, že taky třeba může být důvod nějaký fluktuace těch hráčů třeba. Samozřejmě je ta doba jako jinačí, třeba nechodili tolik ven, nebyli třeba tak často zraněný kvůli tomu, že dneska třeba trénují víc a víc a víc, ale v době nějakého Sigiho, Frýděse, Máni mistra, Zdenka Svobody, když jsem fakt to jako s nima prožíval, tak mám pocit, že to fungovalo jako jinak, jo, že... Tam byl ten Park Hotel častý. No, ale já jsem si fakt vážně říkal, jestli třeba když rekonstruovali parkáč, jestli tam ty kluci ještě chodí třeba, nebo jestli už dneska zdrhají do nákupních center, nebo za manželkama, nebo kým, já nevím. Chodili ale... jste i za vás, Park Hotel to už nebyl. Já 12 let ve Spartě a nic. Kluci, tam to bylo skončilo tak, se po každém tréninku, tam opravdu třeba 8, 9 frérů bylo, já jsem věděl, že když někam pojedu, takže tam nějaký ty kámoši najdu. A to není o tom, jako, že by tam jako Lily, ty vole, nebo... Kafe, dáš si kafe, jdeš po tréninku, po zápase, jdeš to probrat, mělo by to fungovat opravdu. Pořád. Myslím si, že se tím dělá partia, dneska se míň... Parta. Vy říkáte parta, jo? Ano. Jo. My říkáme parta. No. Jo, takže my říkáme partia. Uh-huh. A není, myslím si, že se míň pije celkově, jak říkal z ty kluky, který jste zmiňoval ze Sparty, tak se víc podle mě slavilo. Dneska ti kluci to mají díky téhle sociální době, kde, nebo sociální, jako díky těm sociálním sítím a telefony jsou a všude všechno fotíme a kde jaký pád. Je to o tom, že se potkáš a řekneš si to. Jo? Řekneš si i to špatně a vytváří se tím fakt jakoby kabina. Takže tohle si myslím, že jestli to tam nefunguje, tak si myslím, že je špatně. Já si myslím, že kluci nechodili třeba tam, ale chodili někde určitě po tréninku na kafe, kdy to tak bylo. My jsme vypadli s Hakanem, nás všichni proklínali, tak jsme každou středu, úterý středu chodili na paintball. Jo? A spojili jsme dokonce i fanoušky se spoluhráčema nebo s hráčema, což znamená, za nás to fungovalo docela dobře pak. Je potřeba si tam ale na tom kafe taky nebavit jenom o holkách a o autech, ale říct je to blbý. No. Jako o tom fotbale si něco říct. No jasně, hele, tady jsi se za mě nevrátil, tady jsi, to mě říkali kluci, jako, se za mě nevrátil, jo. A nebo prostě tady jsi mi to mohl nahrát a takový, no, tak jako je to debata, aby se to prostě, a tvoří se tam i jakoby nápady právě do budoucna, hele, tady si uděláme závěrečnou, tady si prostě můžeme s holkama zajít všichni na večeřu, prostě probírat, aby se ta kabela utužila, no. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.